Nás jste zvědaví, co ze Sulana vypadne. Já jsem taky docela zvědavý. Protože po včerejšku nemám úplně všechno pod kontrolou. Ne, že bychom moc popíjeli, to ne, ale... No, no, nečekejte, že to bude nějaký rozbor nějakých situací. Je to spíš zamyšlení nad tím, trošku se nám změnila role těch regionálních meteorologů ve službě. Můžeme vydat výstrahu i sami bez pražáků, akorát je musíme informovat, ale často to rozhodnutí, jestli vydat nebo nevydat, není úplně jednoduché. Doufám, že od vás dostanu třeba i následně nějaké takové zkušenosti nebo rady, jak jako nějaký ty situace řešit. Tak nejdřív bych trošku přiblížil ten problém jako změny výstražního systému, to jste asi zaregistrovali tiskovou zprávu na našem portálu, že se něco změnilo. Trošku přiblížím tu roli, jak ten regionální meteorolog v tom vystupuje. U nás na západě je trošku specifikum to, že máme spolupráci s Mnichovem, s Deutsche Wetterdienst. A pak tam mám pár takových poulostivých situací, kdy prostě jsme čekali nějaký nebezpečný jev a ono nakonec toho nic moc nebylo, anebo bylo jenom na menším území. Něco uslyšíte od kluku odpoledne, v situaci na Chromavě, krupobytí, ale jsou tam asi i tři další věcičky. Tak v tom výstražném systému se začal používat i v Evropě tedy nový protokol, je to nějaký speciální XML kód, který byl vyvinut asi po roce 2000 ve Spojených státech nebo tam v té oblasti. A hlavním cílem toho protokolu bylo předávat dostatek informací před hurikány, tak, aby tam byla míra toho rizika, aby byla pravděpodobnost toho jevu nějak zohledněná, aby tam byly informace, jak se lidi mají zachovat, když se to nebezpečí blíží. A samozřejmě je to univerzální kód, který může být prezentovaný v různých médiích, může se různě filtrovat, všechno vyhodnocovat zpětně, takže je to celosvětový trend podporovaný Světovou meteorologickou organizací. My jsme o tom napsali takový článek v meteorologických zprávách 2017, tady je link na to, potom si na to můžete kliknout. Takže v Evropě se to začalo nějak propagovat přes MeteoAlarm asi kolem roku 2013. Pro MeteoAlarm jsme začali ten kód vydávat, nebo v něm ty výstrahy exportovat na podzim 2017. A díky tomu, že se pouštěla ven mobilní aplikace ČHMu před rokem, tak jako se to urychlilo, aby se na ten kap přešlo i v našem výstražném systému. Ale bylo to trošku uspěchané, byly s tím a stále jsou s tím trošku problémy. A to, že se teď k tomuto datu 29. května opustil úplně ten starý formát textové výstrahy, tomu došlo až v souvislosti s tím, že hasičský záchranný sbor je teď úplně připravený na zpracování toho kapu, na distribuci výstrah a podobně. Rozšíření toho kapu momentální po světě jsou ty zelené barvičky, takže ta Evropa je téměř vykrytá díky MeteoAlarmu. Ty výstrahy jako umožnili třeba ten kap to, že se dají filtrovat na té výstražné stránce jevy. Starostové obcí s rozšířenou působností dostávají informace, které jsou určeny jenom pro ně. Dá se tam specifikovat doba platnosti toho jevu, ta pravděpodobnost, jak jsem ji zmínil, a spousta dalších věcí. Je to univerzální systém pro všechny jevy, včetně znečištění ovzduší, letního ozonu, požárů, lesních požárů a podobně. Z MeteoAlarmu potom
ta výstraha se dá, Meteolan produkuje službu Atom Feed, která umožňuje potom dalším serverům si ty výstrahy z Meteolanu přenášet a prezentovat. Třeba tady to je systém, výstražní systém VMO, Světové služby počasí, který je provozovaný v Hongkongu na serveru a přebírají ty výstrahy téměř okamžitě. Tady to je třeba na Windycom, třeba AccuWeather taky to přebírá. Problém je v tom, že v té vnitrostátní výstražné službě máme rozlišení až do těch ORPček, obcí s rozšířenou působností, kdežto na Meteoalarmu a tedy následně i ve světě jsme v tom rozlišení krajů. Souvisí to s tím, že Meteoalarm se trošku nejdřív propagoval tu podrobnější nějakou regionalizaci, třeba Polsko nebo Francie, Německo, Slovensko mají až do úrovně nějakých těch distriktů nebo menších územních celků, ale teď už se tomu Meteoalarm trošku brání, protože jako administrace těch malinkých regionů a veškeré změny jsou velice náročné, takže do budoucna asi bude preferovat formu nějakých polygonů, něco takového, co znáte z Estofexu, a tam bude vyžadovaná nějaká užší spolupráce těch sousedních národních meteorologických služeb. Trošku nám tam ještě hapruje synchronizace, protože když něco změníme u nás, tak jako ne každá změna se projeví tady na těch serverech. Je tam nějaká technická chyba. Je to všechno ještě v takovým pokusným nebo zkušebním provozu, dalo by se říct, zejména na tom BMO serveru. Jaké jsou hlavní principy výstražního systému? Jenom krátce. Je to kolektivní rozhodování, není to prostě, že hlavní meteorolog řekne, bude tak, aby se podle toho zařídíte, ale máme konzultace, kde musí dojít k nějaké shodě. Navíc potom následuje konzultace s armádní službou, takže než se vydá výstraha pro naše území, tak to musí být konsenzus i s armádou. Je to ze zkušeností, protože se stávalo v 80. letech třeba, že se dostali do médií výstrahy, které byly určené skutečně jenom armádě a bylo to, měli tam jiné limity kvůli letectvu něco a profláklo se to ven a začaly se evakuovat školy a něco všechno, takže teď je to takhle ošetřený. Distribuci těch výstrah zajišťuje hasičský záchranný sbor v rámci krizového řízení a na ty obce starostům. Takže tam je taky žádoucí, aby ta spolupráce s hasiči byla nějakým způsobem, aby nám oznámili, že skutečně tu výstrahu dostali a pokud se do 4 hodiny neozvou, tak musíme toho kontaktovat přímo, to je operační centrum a většinou to funguje samozřejmě bez toho asi. Když je třeba, tak se spustí videokonference, to by nám mohla říkat Vlanička tamhle z CPP z Prahy. My s tím zkušenosti nemáme na pobočkách. Distribuci médiím a všem dalším nějakým partnerům potom zajišťuje ČHMU a v poslední době kromě mobilní aplikace fungují teda výstrahy na Facebooku. Chystá se Twitter, to asi všichni znáte z toho Facebooku, Instagram případně. No, regionální meteorolog, který musí připravit návrh výstrahy, máme na to nějaký iritační prostředí, kde musíme teda opravdu zadat, jaký je tady z té škály, jakou dobu platnosti, jakou pravděpodobnost. Ta pravděpodobnost se uvádí, je to podle toho světového standardu menší než 50%, vyšší než 50% a pak je ten pozorovaný jev. Intenzita nízká, vysoká, extrémní. No potom ten centrální meteorolog udělá nějakou shrnutí, kompilaci a po nějaké konzultaci ústní, telefonický, tak jako se nakonec teda něco vydá. No a pokud je takováhle výstraha v platnosti, většinou se vydává koncem dopoledne, je takový deadline kvůli Meteoalarmu, aby už poledne všechny ty národní služby měly tu výstrahu nějakým způsobem
vizualizovanou, tak jako je tam takovýhle termín. A potom teda se může stát, že výstraha teda platí a teď jako sedíme a čekáme, co se stane, že jo. Tak vidíme bouřky, že jdou. A když teda si myslíme, že se dostanou přes hranici a zasáhnou naše území teda na tom západě Čech, nebo kdekoliv jinde z jedné strany, tak ten meteorolog má možnost v současné době, ten regionální meteorolog, vydat výstrahu na již pozorovaný jev nebezpečný. Když to je pro území větší než jeden kraj, třeba u nás kromě Plzně tak celé Karlovarsko, tak už bychom to museli řešit z centrální. A když to je jeden kraj, tak můžeme výstrahu vydat a bezprostředně nebo jako oznámit to tomu centrálnímu. Může se taky jako vydat, když ten jev už je, není ještě na našem území, ale je velmi pravděpodobné, že naše území zasáhne, což je právě ten problém na západě Čech, že se něco k té hranici blíží, pak to překoná tu bariéru, ten val těch kopců a hor. A teď je třeba se rozhodnout, jestli bude i na našem území ještě nebezpečný. I z tohle důvodu jsme před několika lety začali docela dobře spolupracovat s regionálním centrem Deutsche tady v Mnichově. Zejména máme výměnu dat z toho příhraničí z automatických stanic, takže každou hodinu, kromě synopů, dostáváme v bufferu údaje z automatických stanic, teplota, rostný bod, nárazy větru, vítr, úhrny srážek hodinové, z pásma 50 km podél hranice a zase oni od nás, a vyměňujeme si navzájem formou nějakých dvojazyčných formulářů přes e-mail informaci, že ten meteorolog na tom svém území v tom příhraničí očekává takové a takové je. Tady ta spolupráce běží už řadu let a v poslední době se trošku jako zlepšila díky tomu, že k nám přišli do Plzně mladí, kteří se nebojí angličtiny a můžeme si i jako komunikovat už nejlépe, jako nejenom být odkázaní na tu na ty formuláře dvojazyčné. Takže otázka je jasná, jo? Jsme schopni rozpoznat tu situaci, že ten jev jako se projeví stejným způsobem jako v tom bavorském příhraničí, taky u nás, a nebo ne. A pokud ano, jestli můžeme v reálném čase tu výstrahu vydat. Tak ta první choulostivá situace, to je to krupobytí na Flomavě, o kterém budou mluvit David Rýva s klukama tady plzeňskýma. Říkám, není to rozbor ty situace, jenom navození ty atmosféry, abyste si na chvíli sedli před ty monitory a teď jako se vžili do té role toho meteorologa. Dopoledne byla vydaná oranžová výstraha na velmi silné bouřky, což když už ČHM vydá, tak opravdu asi se čeká něco tušího, protože většinou se omezujeme na ty žlutý a pak přidáváme. Ale už dopoledne ta oranžová byla. Zhruba v téhle době já jsem teda sloužil při tom, takže mluvím ze své zkušenosti. Jsem viděl, že teda nejspíš super celá, že to je, že se k nám blíží z toho Bavorska. Ale na těch datech, které jsme měli dispozici, tak tam nebyly změřeny nějaký projevy, ať už hodinový úhrny srážek, náraz světru, nebo prostě o těch kroupách, že to se člověk může domnívat. Tady jsem teda ve spolupráci s tou centrální službou jsme vydali výstrahu ve 13 UTC pro Plzeňský kraj, s tím, že ta supercela nebo ta bouře zasáhne větší část toho kraje, ale ona zanikla, no. Ale vytvořila se tam další, která právě potom sáhla do té Flomavy a následně se vytvořily ještě další, které šly přes Strakonicko dál a byla vydaná další ta výstraha v 16. Takže ta první šla ve 13 UTC. Tak a teď jako tady je ukázka té textové výstrahy, která už teď se nevydává, ta
tady trošku náznak té situace. Pole v hladině se ruce hypotaskalů a co to je nějaká ta potenciální vlhká aryvatická, izobarická teplota, která charakterizuje teplotu a vlhkost. Takže vidíme teplou advekci a v tomhle tom se daří právě těm supercelám, protože když proti tomu dole fouká, jakože foukalo od sebe do východu, tak je tam ten výrazný střih větru. Ale to vám David odpoledne asi ukáže. Takže já jsem teď těsně před vydáním, nebo když jsem znervozněl, tak jsem viděl tady to. Jo. A když jsem to viděl, jak jsem napsal kolegovi v Mnichově, co si jako myslí o tý, jestli už něco změřili, nebo co si o tom myslí o té bouři, a oni používají takový víceméně automatický systém pro nowcasting, který jim ukazuje nějaký takový ty kužele, kam se ta bouře bude pohybovat, co tam je detekovaný a jaký je riziko. Takže on mi odepsal, že tam jako je riziko těch výratných srážek, kruh přes 3 cm a nárazy větru. Jo? To jakože jim ten systém ukazuje. Za půl hodiny potom jsem se ptal znova, jako jo, vidím, že asi jedná o supercelu, ale překvapuje mě, že nic nebylo změřený, a on mi odepsal potom krátce na to, že už mají na Twitteru ukázky těch kruh, a v téhle době já jsem okamžitě začal komunikovat s CPP a vydali jsme teda tu výstražnou informaci, že z Bavorska postupuje něco, zasáhne to větší část kraje. Jo? A teď se podívejme teda, co se stalo, jestli teda to bude fungovat. Jak to prostě, jak to šlo dál. Ta výstrha byla vydaná asi ve 13, takže teď vyšla. A ten jev je už na hranici, jo, ale vypadá jako, že je intenzivní, ale postupně ta původní zanikla a začíná se tady dělat právě ta, která pak stihla tu folmavu. No. A pak šly ty další, že, na ty strakonice a to. Takže vyšla další výstraha, to už jsme viděli. Navíc se objevila na Facebooku zpráva od Buspary nebo od těch jeho lidí, že tam jako něco viděli. Takže vyšla další výstraha, která... Jako myslím si, že docela vystihli tu situaci, ty výstrahy, ale takový to původní očekávání se nenaplnilo, že to zasáhne, že ta první vlastně půjde a zasáhne větší část plzeňského kraje. Tady vidíme, to je otázka, jako proč tomu tak bylo. Vidíme, že proti tomu foukal ten vítr vhodný, jsou tam rosné body, které se příliš neliší jako od toho, co bylo tady, takže tam asi ta příčina nebyla, že by to šlo do sušího prostředí, ale možná hypotéza je, že se tam nějak překrvily ty kovadliny, nebo já nevím, to nechci spekulovat, počkal jsem zvědavě docela na prezentaci kluků. A samozřejmě na ty vaše zkušenosti, když jezdíte k takovýmhle případům a pak ta bouře jako zanikne, tak jako určitě s tím máte spoustu zkušeností, takže na konci bude e-mailík a když se budete chtít podělit, tak jako budu hodně rád. Tady ještě můžu ukázat to video, to udělal Martin Adamovský, jak to vypadalo, kombinace radaru s družicí. Je tam, a ono se nečte, no. No, ona ta družice zrovna moc vidět není přesto, ale prostě abyste viděli nějaký hýbací obrázky, no. Já už bohužel zpětně teď jsem chtěl do archivu, ale už tam to mezi není. To je jedno, ale tak jako, já nevím, třeba mi pak řeknete na konci, co si o tom myslíte, anebo počkáme na tu prezentaci odpolední. Další situace byla podobná, zase to bylo krupobytí, který zasáhlo do Mažličko, bylo to v roce 2017, v květnu. V platnosti byla žlutá výstraha od dopoledne, v 16 UTC jsme vydali výstrahu, nebo takhle, vydali Němci, a my jsme jim to během hodiny potom odkejvali, že tomu taky věříme, a vlastně vydala se výstraha na bouři, která byla původně tady, jako se blížila vodivu, tam bylo to řídící proudění.
Ta bouřka stihla teda vysypat kroupy na tom Domažlicku, tam byl asi 3 cm, ale jak postupovala dál k severu, my jsme čekali, že se prostě projeví i tady na zbytku Plzeňského a i v Karlovarském kraji. A ona jak šla dál, tak taky to prostě zesláblo. Stříbra, tenká zanikla. Ano. A hypotéza je, že jestli si všimnete tady těch obloučků, to byl výtok jako z těch bouří, které byly tady, když to vrátím zpátky. Domnívám se, že prostě jak to podseklo ten výtok, jako ty spodní hladiny, ty atmosféry, je to vlastně už ve večerních hodinách, kolem 20. hodiny letního času, takže už ta výšková konvekce neměla takový projevy. Ona se pak trošku oživila nad Krušnýma horama a do toho Saska zase se tam jako nějaký bouřky, ale už nebyly takový intenzivní. Tady to vidíme, mohli bychom se podívat na rostní vody, ale je tady vidět krásně na tom větru, potom když to pustíte doma na počítači, tak jak se ten výtok jako projevil ochlazením a samozřejmě rostným vodem, tady už je vidět ten západní vítr, že ta bouřka vlastně jde už po té horní hranici té výtokové vrstvy. Takže tam se domnívám, že zapracovalo právě tady ta outflow boundary, že to nějak jako nepodpořilo nic. Další a už bude konec za chvíli, to je situace, kdy k nám postupoval nějaký pás takové konvekce intenzivní z Bavorska. Ježíš, já jsem tam nechal, co to je? Já jsem to zapomněl přepsat, to jsem právě ukazoval kolegům z Mnichově, no, tak... No, prostě tady se píše, že v tuhle dobu jsme dostali z Mnichova informaci, že jako tam mají nějaký, vydali výstrahu na tady to pásmo a my jsme jim okamžitě potvrdili, že to jako čekáme, že i u nás to bude, jo. Ale bohužel tady před těma bouřkama byly nižší rostní body, asi o 2 stupně, myslím, než byly předtím v tom Bavorsku. A jak říkal David, stačí prostě málo, jak tam ukazoval z těch různých stran, když tam pouštěl různou vlhkost na to pásmo bouřek, že stačí málo a prostě ty bouřky. To, tak tohle to byl ten případ, ale vysoký rostní body byly, kde jsme? Ne, to je něco jiného, to bude dál. Jo, prostě nad tím Plzeňském tak jako nic moc se nestalo a v tom Karlovarském kraji sice přešla konvekce, ale nějaký projevy intenzivní tam nebyly. A tohle to je, jo, to je poslední případ, kdy se teda taky přes to vypadalo, že k nám postupuje přes ten Leiden supercela nebo něco takového. U nás byla v platnosti výstraha už z předchozího dne, že ty bouřky večer jako budou intenzivní nějaký. A my jsme dostali výstrahu z Mnichova v 17 v tuhle dobu, že teda přes ten Leiden jako čekají nějaký k nám. Jako to. A taky tady je suší vzduch a ty bouřky prostě u nás utlumily se. Ale naopak tady v Rakousku, kde byly ty rostní body, jsou tady zvýrazněny, jsou ty zelené čtverečky přes 17 stupňů. My tady máme kolem 14-15, tak tam pak jako pokračoval vývoj a bylo z toho nějaký, já nevím si, dokonce i to derečo, který částečně zasáhlo jižní Čechy. No, závěry z toho, prostě odhad toho vývoje, když ty bouřky mají do toho našeho bazénu českého, tak zejména večer je dost komplikovaný. Jo? Já si myslím, že trošku jako věnovat pozornost tomu rostnímu bodu interakci, případně pokud je tam ten výtok, ta outflow boundary, jestli se tam nějak ty kovadliny netlučou přes sebe. I přes takovýhle pesimistické věci se stávají případy, kdy naopak ta konvekce přejde.
docela intenzivní, dokonce i v ranních hodinách. To jsem potom zmiňoval v roce 2011, tam v té prezentaci Noční překvápka, chci se tomu vrátit. Já jsem trošku teď jako bouškám byl nevěrný, protože jsem měl jiný úkoly a po dvou, možná třech letech se konečně snad odpoutám, abych se vrátil k těm starším případům a tady ty věci možná připravil pro ty naše meteorology Plzni nějak probral jako víc těch situací a vzal si z toho nějaké poučení a samozřejmě to, co dostanu od vás, tak tam zapracuju taky. Věřím tomu, že když budeme mít teď jako to nové zpracování těch sondáží, případně i těch prognostických, tu e-cape a případně detekci těch updraftů od Davida, takže nám to pomůže ve vnímání toho možného rizika. Vzpomínám si na krupobytí, který bylo na Brdech, na Rokycansku, teda na Příbramsku. Odehrálo se to snad před půlnocí nebo to. A bylo to už vlastně na té vyvýšené konvekci, ale jak mi tenkrát psal Tomáš Půček, tak se mohlo stát, že v tom kopcovitém nebo téměř horském terénu 800-900 metrů, že tam ta vrstva, ta inverzní vlastně chyběla, že tam jako ty bouřky se projevily naplno, zatímco jinde v kraji ne. To by se taky docela k tomu rád vrátil. A podíval se třeba pak i na tu sondážku, tu situaci, teď zpracovanou nově od Davida, jak ta e-cape třeba tam vypadala, nebo tyhle ty věci. Takže je to takový problém, který nás trošku teď bolí, zejména v Plzni, protože ty ostatní už potom čerpají z toho, co se v té Plzni pokazí, že oni když vidí a nějakým to nevyšlo, tak to prostě se podle toho nějak zachovají. Ale my jsme tam jako na té hraně tak a bojíme se, aby nás potom pan ředitel nezrušil, že stejně jsme tam v ničem nebyli. Pan Zelana převytvoří pracovní skupinu. Jo, no takže děkuju za pozornost a kdybyste měli ochotu, tak mi napište, máme teď nový e-maily ČHMU, musíme tam mít to křestní jméno, tečka, příjmení, tak... Děkuju. Jo, no my až teď, no.